Tady je Jana Landenová z organizace Natural Women's Council. Za chvíli si poslechneme učitelku, která odhalí míru korupce a kolonizace, k níž dochází v irském školském systému. Po tomto rozhovoru svědomitě odstoupila ze své funkce učitelky a koordinátorky SPHE. Každý rodič a dospělý v této zemi by měl slyšet, co říká. Mary, vím, že vás stálo hodně sil sem přijít a děkuji vám, že jste nám přišla říct pravdu o tom, co se děje ve vzdělávacím systému tady v Irsku. Než začneme, můžete nám říct něco o sobě? Jsem učitelka, učím již více než 30 let, vystudovala jsem zeměpis a obchod. Od té doby učím sociální, osobnostní a zdravotní výchovu, SPHE, v roce 2018 jsem začala koordinovat program SPHE na školách. Proč jste chtěla udělat tento rozhovor právě dnes? Co vás na tomto školení DCU rozrušilo? Na vzdělávací školení DCU jsem chodila. Bylo to školení, jehož cílem bylo vyškolit učitele sociální, osobnostní a zdravotní výchovy, aby byli schopni poskytovat novou specifikaci SPHE? která se zaváděla do škol v září 2023. Takže jsem absolvovala tohle školení a byla jsem zděšena některými zdroji, které se používaly, metodami výuky, které se používaly a mám pocit, že byly naprosto nevhodné. A pokud učitelé poskytují tyto výukové metody a zdroje způsobem, který po nás DCU požadovala, bude tu spousta velmi rozrušených dětí, úzkostných dětí, utrápených dětí. A dokonce bych řekla, že mnohé z těchto zdrojů a výukových metod byly v rozporu se zákonem Children's First Act 2015. A já jsem tu dnes proto, abych vyzvala ministrní normu Folejovou a požádala ji, aby tento program zrušila, protože není vhodný pro daný účel. Jsem z toho hrozně rozrušená a mám pocit, že tohle je dobrá platforma k tomu, aby se tyto informace dostaly k učitelům, ředitelům a hlavně k rodičům, aby viděli, co přesně se bude ve třídě SPHE dít. Dobře, a můžete nám říct něco o školení, které jste absolvovala v DCU ohledně výuky těchto nových osnov? Co bylo tak šokující a co podle vás mohlo být porušením zákona Children's First Act? Jeden z lektorů nám pustil video o masturbaci. Byla to animovaná kreslená ženská postava, která předváděla masturbaci. V jiném případě jsme viděli sexuální mapu, na které byly heterosexuální a homosexuální páry provozující anální sex, vaginální sex, orální sex a provádějící další sexuální aktivity s partnery nebo samostatně. Byly nám ukázány výzkumné práce, z níž jednu napsala zejména Kate Dawsonová. Výzkumná práce se týkala toho, že je v pořádku sledovat porno. To, o co se snaží, je, že se snaží povzbudit děti, aby se staly kritickými mysliteli ve vztahu k pornu. Dostali jsme jedno cvičení, ve kterém jsme dostali něco jako 30 výroků, velmi sexuálních výroků. Výroky jako orgasmus může proběhnout do 10 minut je v pořádku mít sex s mnoha partnery, velmi explicitní výroky. My jsme byli požádáni, abychom tyto výroky rozdělili do skupin podle toho, jestli se jedná o skutečný život nebo o život v pornu, obojí nebo ani jedno. Takže jsme je museli rozdělit do tří sloupců. Já si řekla, že kdyby tohle učitelé zrcadlili ve svých třídách, tak po dětech 12-letých, 13-letých, 14-letých chcete, aby nejdřív pochopili, co je to orgasmus, a pak, aby si na to vytvořili názor a diskutovali o tom s lidmi ve své skupině. A aby si to pak rozdělili do různých sloupců. Podle mě by to způsobilo spoustu škody, rozrušení. Je to naprosto nevhodné pro věk. Takže tahle konkrétní aktivita týkající se porna by předpokládala, že děti sledují porno, a vy jste zmínila, že doktorka Kate Dawsonová upřesnila, že je to v pořádku nebo že existuje něco jako etické porno, ve své výzkumné práci ukazuje, že ano, že je v pořádku sledovat porno. A Kate Dawsonová, která je jedním ze sexuálních pedagogů, v roce 2019 vytvořila workshopy pornografické gramotnosti v rámci programu Weiser společně s HEC. Šla do škol a spolu vytvořila se studenty pornografickou abecedu. Když se to dozvěděli rodiče, byli zděšení a celý seminář byl zrušen, a to právem. To je vlastně to, co se snaží vnést do škol. Snaží se vnést tuhle pornografickou gramotnost, kde je etické porno, kde je v pořádku sledovat porno. Také jsme dostali kritérium, když jsme vybírali zdroj ve vztahu k pornu, že by měl být, řekněme, koprodukční, měl by být inkluzivní, měl by být založený na právech, měl by být kreativní, měl by být holistický. Takže mi to taky zní, že tato slova by vlastně mohla být, řekněme, kritériem pro možné CBA, hodnocení založené na třídě, které by učitelé vlastně mohli dělat ve třídě. Tohle je vlastně na certifikaci juniorů. Učitelé teď mají pravomoc učit o pornu. Protože je to v juniorské certifikaci, je to výsledek učení 3.10, vliv online porna. A já vím, že pornografie je u dětí problém, ale DCU tady nezavádí preventivní přístup. Je to etický přístup, je to přístup, kdy se říká, že je v pořádku sledovat porno. A Mary, to je docela šokující slyšet, že si někdo myslí, že pornografie a sledování porna je pro děti v pořádku, vzhledem k tomu, že jsme ve zprávách viděli, jak se zaměřují na odebírání mobilních telefonů dětí ve škole. Vysvětlili tedy, proč si myslí, že existuje něco jako etické porno? Jaký byl váš výklad toho, proč by porno mohlo být pro děti v pořádku? Podívejte, porno průmysl, porno je průmysl. Existuje spousta možností, jak zabránit tomu, aby se porno dostávalo do dětských telefonů. Myslím, že Ronan Mullins se nedávno snažil prosadit zákon, který by stanovil nějakou věkovou hranici pro přístup k pornu. Kolik lidí ten zákon podpořilo? Něco takového dělali i ve spolupráci s francouzskou vládou. Francouzská vláda se snažila něco udělat a podařilo se jim zabránit tomu, aby se porno dostávalo do telefonů dětí. Je to vlastně průmysl. Učitelé se stanou loutkami tohoto průmyslu. Dětem to poskytne velmi pokřivenou verzi sexuální výchovy. Tohle není sexuální výchova. Jak lektorka vysvětlila důvody, proč říká, že porno je pro děti v pořádku? Vysvětlili důvod, proč etické porno? Vycházelo to z výzkumných prací. Třeba Kate Dawsonová je součástí tohoto NUIG týmu sexuálních pedagogů. Další osoba, která je součástí tohoto týmu, je Siboa O'Higginsová, ta zase dala v orgánu NCCA pro učební osnovy, který navrhl nový cyklus pro juniory. Takže volám i na ní, aby řekla, že to není vhodné. Myslím, že rodiče by byli velmi naštvaní. Už chápete, proč se studentům nedovoluje nosit si do třídy telefony. Protože tam bude problém. Studenti si budou nahrávat, co se děje. Mluvila jste o aktivitě nebo videu o masturbaci? Mluvila jste o pornu? Byly na školení DCU nějaké další aktivity, které byly velmi nepříjemné nebo možná porušovaly záruku bezpečnosti dětí? Byla tam spousta aktivit. Při jedné z nich jsme dostali různé výtvarné pomůcky. Museli jsme vytvořit mužské a ženské pohlavní orgány z plastelíny a všech dalších drobných výtvarných pomůcek, které byly na stole. Dělali jsme to ve skupině. A opět, aby se tato činnost zrcadlila ve třídě. Já jsem se prostě cítila hrozně nepříjemně, když jsem to dělala. Je to kinestetické učení. Učíte se tím, že děláte, učíte se diskuzí. Někdo ve skupině by bádal, takže by musel znát všechny části a popsat je. Ale podívejte se, věková přiměřenost tam prostě nebyla. Dokonce i jiný učitel na školení byl z této konkrétní aktivity docela znechucený, protože trvalo celých 30 minut, než se ty výrobky, ty pohlavní orgány skutečně vyrobily. Řešili jste, jak velký nebo jak malý udělat penis? Ta diskuze kolem toho. Je to stopořený penis nebo ochablý penis? Přišlo mi to prostě hodně nevhodné. A jaká další témata na školení DCU, kromě masturbace, porna a tvarování sexuálních genitálí, byla ještě nějaká další? Poslední den jsme měli EJ Reynoldse z Walesu, který nás navštívil v kampusu. E.J. Reynolds spolu s Esther McGeanovou diskutovali o tom, jak mohou děti vyjadřovat vztahy a sexualitu prostřednictvím uměleckých děl. SPHE se bude hodnotit. Říká se tomu hodnocení ve třídě. Oni hledali možnosti, hledali nápady, jak by lidé mohli prezentovat hodnocení. Takže jsme viděli video z práce, která byla provedena ve Walesu. Pane Bože, v místnosti se rozhostilo takové ticho, protože to, co jsme viděli, bylo podle mě prostě příšerné. Řekněte nám, co jste viděla. Bylo to satanské, jestli to slovo můžu použít. Byly tam obrázky něčího uměleckého díla, na kterém byl obrázek nůžek které se právě chystali ustřihnout vrchol hliněného penisu. Ten hliněný penis byl vymodelovaný. Byl tam ještě jeden případ, kde byla mladá dívka, řekla bych, že jí nebylo víc než sedm nebo osm let, která měla masku, a na stěnu dávala další masku z rohy. Já jsem jen řekla, že mi to připadá velmi nelidské. Myslím, že v části toho videa byla vlastně formulace, Že kreativita, která může vzejít z učebních osnov SPHE nebo z hodin SPHE ve vztahu k výtvarné a řemeslné stránce, je nelidská. To vlastně nikdo nekomentoval. Prostě jsme byli velmi potichu. Říkala jste, že místnost stichla. Kolik učitelů bylo na tom školení? Bylo tam 34 učitelů, byli jsme prostě ohromeni. Někteří z učitelů výtvarné výchovy se ozvali a mluvili o tom, jak by mohli výtvarnou výchovu a řemesla využít k tomu, aby děti vedly k jejich CBA, tedy k hodnocení ve třídě. Ale tohle, co nám ukázali, to bylo prostě, to byla vážná věc. A vyjádřila jste Mary nebo některý z vašich kolegů učitelů nějaké obavy z přednášky? Nemohla jsem komentovat, normálně se ozývám a poukazuji na věci, kde je problém. Ale ve skutečnosti jsem byla tak znechucená. Prostě jsem nemohla reagovat. Řekla jsem si, že tady nebudu mluvit, protože jsem cítila ten chlad v místnosti. Cítila jsem i to zlo v místnosti. Prostě jsem odtamtud chtěla vypadnout. Vím, že jsem to potom probírala s jiným učitelem, vlastně se dvěma dalšími učiteli všichni jsme měli stejný názor, že to bylo hodně mimo mísu. Co se týče dalších věcí, tak nás učili, jak odpovídat na explicitní otázky, jak zvládat tenhle typ otázek. Když se nás studenti ptají na otázky typu, co je to stahovák na prsa. To byla jedna z otázek, kterou nám předhodili. Co je to orgasmus? Jak mají sex dva muži a dvě ženy? co je to anální sex, jak se dává orální sex. A pokyn DCU v souvislosti s tím zněl, aby informace byly stručné a upřímné. S tím mám problém, protože tam nebylo žádné morální vedení. Nebyl tam žádný návod, pokud jde o morálku. A jestli mohu skočit do toho, kde jste říkala, že když odpovídáte na otázku studenta, který se může ptát na věci jako orální či anální sex, a oni odpověděli, abyste byla stručná, dali vám nějaké příklady, jak konkrétně odpovědět? Ano, oni to dělali jako aktivitu na kampusu jiný den, kde prostě podáváte faktické informace, neříkáte svůj názor, jen jim podáte informace. Učitelé vystupují na místě rodiče, takže jednáme jménem rodičů. A kdyby se dítě zeptalo svého rodiče, co je to stahovák na prsa, to by pro rodiče znamenalo poplašný signál, že proč se vůbec ptá na stahovák na prsa. To by podle mě byl problém s ochranou dítěte. Pokud šlo o to, jak odpovídat na explicitní otázky, vůbec se nezmiňovali o tom, jak by se s nimi mělo správně zacházet v souvislosti s řízením otázek, tak? Aby, pokud je to otázka ochrany, aby se to skutečně nahlásilo. Abyste přivedli rodiče a diskutovali o tom, abyste řekli: Podívejte se, vaše dítě se ptá na stahováky na prsa. Musíme si o tom promluvit. Proč se to děje? Jaké myšlenky se jim v souvislosti s tím honí hlavou? Nic z toho tam nebylo. Prostě jim máte dát informace a to je vše. S tím já jsem měla velký problém ještě něco, co byste chtěla k těmto aktivitám říct, než budeme pokračovat? Byla tam aktivita, kde jsme museli seřadit slova podle stupnice? Zda jsou sexuální nebo intimní. Dali nám asi 30 nebo 40 slov, která jsme měli zařadit do dvou sloupců. Buď byla sexuální nebo intimní, nebo mohla být obojí. Měli slova jako rimming, Měli slova jako fisting, vzájemná masturbace. A opět, specifikace SPHE dává učitelům pravomoc zrcadlit toto cvičení ve třídě. Protože definice sexuální aktivity v učebních osnovách SPHE je taková, že je to mazlení, líbání a je to pohlavní styk ve všech jeho formách. Abych se vrátila o minutu zpět, jestli tomu dobře rozumím, tak učitel by třídě ve věku 12 až 15 let dal 30 různých slov, jako je rimming a fisting a anální sex. A ta třída, ty děti by je měly ohodnotit jako sexuální nebo intimní těch 30 různých slov, o které jste se s námi podělila. Ano, není to šokující? Ne každý ví, co je to rimming. Ne každý ví, co je fisting. Ale tohle je inkluzivní vzdělávání. Tohle je inkluzivní vzdělávání, kde se nyní učíme o rimingu a fistingu, aniž bychom se zmínili o bezpečnostních důsledcích této činnosti. Fisting je zasunutí pěsti do análního otvoru osoby. To je anální fisting nebo do vagíny osoby, tomu se říká vaginální fisting. Vypadá to, že učitelé dostali na školení DCU pěknou lekci. No jo, já jsem ani nevěděla, co je fisting a nevěděla jsem, co je rimming. Rimming je součástí orálního sexu, kdy se připravuje anální otvor, je to lízání a líbání konečníku. To všechno je velmi názorný a vysoce sexuální materiál. Probíralo se na školení DCU něco o genderové identitě? Nikdy. Nikdy jsme o genderové identitě formálně nediskutovali. Předpokládalo se, že všichni s genderovou identitou naprosto souhlasí a věří v ní. Pro genderově kritické názory nebyl vůbec žádný prostor. Mezi učiteli se rozpoutala jedna nebo dvě konverzace, které se občas velmi vystupňovaly. Ale tohle mě opravdu dostalo, protože se mluvilo o tom, jak je důležité vést debatu o zdravé mídle, nebo jak je důležité vést debatu o alkoholu a užívání návykových látek, ale nikdy nevedli debatu o genderové identitě. Někteří učitelé říkali, že se vlastně bojí vést debatu o zdravé mídle a zdravé výživě, protože byste mohli rozrušit děti, které by mohly mít anorexii. Jedna učitelka se vyjádřila, no neměli bychom diskutovat o genderové dysforii, ale bylo to prostě pořád jenom potvrzování, potvrzování, potvrzování. Pokynech NCCA, které dalo ministerstvo školství, se říká, když to vrátíme do třídy, že pokud dítě projeví nějaký nesoulad ve svém pohlaví, že ho učitel vlastně musí potvrdit, že umožníme dětem, aby si utvářeli svou identitu v prostředí potvrzení. Objevila se na školení zájmena nebo něco podobného? Vím, že na dvoudenním školení OIDE, kterého jsem se zúčastnila loni v květnu, jsme byli požádáni, abychom se žákům představili pomocí osobních zájmen. Já jsem proti tomu naprosto protestovala. Tady se na chvíli zastavte, vy jste proti tomu protestovala. A jaká byla odpověď lektora nebo OIDE? Řekla jsem mi, můžete mi dát příklad, jak se máme představit pomocí našich zájmen? A ona mi ten příklad dala. Řekla své jméno a pak řekla, ona její. Říkám, to je šílená věc. Nemůžete čekat, že tomu učitelé budou skutečně věřit. Řekla jsem, tohle je ideologie. Řekla jsem, spousta lidí tomu nevěří. Tehdy byla zdůrazněna důležitost inkluze. Abyste měli inkluzivní třídu, že se musíte představovat pomocí osobních zájmen. Odkud se to tedy bere a proč? No, na školení DCU jsme dostali obrovské množství informací o muži jménem Paulo Freire, marxistovi. A doktor Jones Irwin probíral jeho filozofii vzdělávání. Podle níž politika a vzdělávání jdou ruku v ruce. V rámci případové studie jsme se museli podívat na naše vlastní školy a zjistit, kde by se tato marxistická politika Paula Freireho mohla uplatnit v našich školách. Měli jsme také další přednášku od Viveka de Silvy, který nám ukázal časovou osu událostí, jak se společnost v Irsku změnila, řekněme zpětně od roku 1984, kdy chudák Anne Lovetová zemřela, když rodila dítě. To byl začátek, řekněme, sociální, osobnostní a zdravotní výchovy ve školách. A pak prochází časovou osou událostí, jako je například rozvod, který přišel do Irska v roce 96, zákon o uznávání pohlaví, který přišel v roce 2015, manželství osob stejného pohlaví, tato časová osa událostí, ke kterým došlo v Irsku, vztahy a sexuální výchova se pak museli změnit, aby odpovídali této časové ose. Takže se dostáváme od tradičního moralistického typu pohledu k velmi sekulárnímu, liberálnímu pohledu na sexuální výchovu. Tedy velmi liberální pohled, který ale zároveň vychází z Paula Freireho, známého marxisty, který věří, že politika a vzdělávání jdou ruku v ruce. Takže něco z toho, co jste se učili, bylo založeno na tom, že se do výuky možná vkládala politická agenda. Ano, myslím si to, protože je to prostřednictvím vzdělávání. Ať už je to cokoliv, pokud máte politickou agendu, je to prostřednictvím vzdělávání, jak indoktrinujete generaci. Indoktrinujete je a díky tomu uspějete. Proto nám lektor Vivek De Silva na školení řekl, že tyto informace nemohou být obsaženy pouze v hodinách SPHE. Musí být mezioborové. Takže máme tyto týdny inkluze. To všechno jsou jen prostředky, jak tyto informace tuto indoktrinaci přenést do širšího prostředí školy. Pokud to bude mezioborové, bude pro rodiče mnohem obtížnější podle článku 42 v Ústavě nebo zákona o vzdělávání z roku 98 uplatnit naše právo odhlásit své děti z této výuky. Rozhodně, rozhodně. Jedna věc, a to jsem vlastně neřekla, je, že s novou specifikací je nyní vztahová a sexuální výchova integrovaný přístup. Není to samostatná jednotka, jako tomu bylo dříve. A bylo nám řečeno, bylo nám nařízeno DCU, že je to integrovaný přístup. Učíte vztahy a sexualitu. Je to integrované v celém učebním plánu. Je to spirálový efekt. Takže dáte něco málo možná na začátku roku, dáte více informací možná v polovině roku, ke konci roku. Takže pokud rodiče, a to říkám přímo rodičům, pokud rodiče chtějí své dítě odhlásit, je nyní obtížnější odhlásit je ze samostatné jednotky, která může podle starých osnov trvat jen 6-7 týdnů. V nových osnovách je budou muset z tohoto předmětu odhlásit úplně, protože nevíte, kdy učitel začne učit některé velmi kontroverzní výsledky učení. A některé z těchto kontroverzních výsledků učení, o kterých jste dnes mluvila, které jsou velmi kontroverzní, a rodiče nemusí mít přehled, protože knihy nakupuje škola a mohou zůstat ve škole. Také jsme slyšeli, že se mluví o paktu o utajení. Rodiče si to musí spojit. A já tady volám po rodičích. Musíte převzít zpět odpovědnost za své děti. Musíte se podívat, co se ve školách skutečně děje. Skutečnost, že děti. Skutečnost, že ministerstvo školství nyní nakupuje učebnice, učebnice se nedostávají domů, rodiče je nevidí. Skutečnost, že děti teď musí držet své mobilní telefony mimo třídu, nemohou si nic zahrávat. To, že teď děti, a to bylo nařízeno v rámci OIDE i DCU, že vytvoříte bezpečné a inkluzivní prostředí pro děti, aby mohly klást své otázky, klást své explicitní otázky, ale ve svých spoluvytvářených základních pravidlech trváte na tom, že to, co se ve třídě sdílí, zůstane ve třídě. Chápu, že jste naštvaná. Myslím, že to, jak se cítíte, cítí teď v souvislosti s tím spousta rodičů a učitelů po celé zemi. Proto jsem byla tak ráda, že jste se přihlásila k tomuto rozhovoru. Nedávno se na veřejnost dostala zpráva od ASTI. Ano, to je pravda. A to mělo podobné poselství. ASTI vlastně uznala skutečnost, že v této nové specifikaci jsou velmi citlivá témata. Uznávají to. Vlastně informovali učitele, že pokud jim to není příjemné, že to nemají učit. A díky bohu, že s tím skutečně přišli. Tento typ sexuální výchovy může být poskytován ve školách pouze tehdy, pokud ho učitelé učí. Vyzývám učitele, učitele SPHE, kteří tak trochu sedí na zadku, nevědí, co mají dělat, protože je v tom obrovský zmatek, protože stejně jako SPHE, než se NCCA dostala k této nové specifikaci. SPHE byl vlastně krásný předmět, protože v učebních osnovách je spousta částí, které jsou velmi důležité a velmi důležité pro bezpečnost dětí. Důležité věci jako bezpečnost na internetu a spousta různých oblastí. Je to krásný předmět, protože jsou tam části týkající se stanovení cílů, plánování, zabydlování na střední škole, spousta důležitých věcí. Ale tento nový aspekt, který je v něm obsažen, tyto velmi kontroverzní výsledky učení se dají vyučovat pouze tehdy, když je učí učitelé. Já na učitele apeluji, aby je neučili. Když to učitelé nebudou učit, přivedou do školy někoho jiného, kdo to bude učit? To bylo také v memorandu, což mě zklamalo. Přivedou si nevládní organizace, přivedou lidi z organizací jako je Trans Equality Network Ireland a další organizace, které by velmi rádi indoktrinovali děti touto žalostnou sexuální výchovou. Ani bych to nenazývala sexuální výchovou. Je to jen velmi pokřivená výchova. Zničí celou generaci dětí. My to musíme zastavit. Mary, děkuji, že jste dnes přišla a poskytla nám rozhovor. Myslím, že informace, které jste sdělila, jsou pro rodiče, učitele a ředitele šokující a musí se to zastavit. Stálo vás to hodně sil, abyste sem dnes přišla. Jsme vám moc vděční, že jste se s námi o tyto informace podělila. Děkuji, Jano. Teď, když jsme si vyslechli informace, které nám řekla Mary, máme dvě možnosti. Můžeme mlčet, nebo můžeme jednat. Pokud se rozhodnete jednat a udělat z našich škol místo, kde se děti mohou vzdělávat, neindoktrinovat, navštivte stránky naturalwomenscouncil.ie v záložce kampaň. Společně děti ochráníme.